Normálně webová stránka, na které jsem vyrůstal a byla velkou součástí mýho mládí, tak končí. A končí Ulož to. No! Se společně rozloučíme s naším oblíbeným uložištěm, alespoň před pár lety to tak bylo, Ulož Protože 1. prosince Ulož skončí, tak jak ho známe konečně, já v tomhle moc nechápu lidi, co píšou konečně, protože já jsem to viděl i na Twitteru a ono vem si, ulož to, mělo v sobě strašně moc studijního materiálu a vše, jako i, i, strašně moc nahraných filmů, který v moment, co zmizejí z uložta, tak už pomalu jako nikde nebudou dohledatelný. A hlavně ty studijní mat materiály jsou taky hrozně užitečné. Vem si, že si tam jen tak mohl stáhnout třeba povinnou četbu, nebo čeho moje pointa je, bylo tam hrozně moc učebního materiálu, ze kterého se mohl naučit a bylo to zadarmo. Teda když pominu to, jak otřesnou rychlost stahování to mělo, jo, to mě taky sralo. To, to aby si měl jako nějakou normální rychlost stahování, tak si za každou, za každý download si musel něco zaplatit, nebo tam mít nějaký to členství. Už si nepamatuju, jak to fungovalo, ale jinak bez toho si třeba jeden megabyte stahoval 10 minut. To, tohle to byla jako úplná sračka, ale jinak obsahově to bylo dost najetý. Ty se to teďkon zhrotí na internetu, protože ulož to je u konce. Díky tomu, jak se mění nějaký legislativy a přichází evropská legislativa DSA, tak se ulož to rozhodlo změnit zásadně způsob jeho fungování a vlastně dneska ještě to ulož to funguje, ale 1. prosince už bude fungovat absolutně jinak než jak znáte teď. Tak Jinak. se na to budeme podívat. První asi velká změna, která se pro nás chystá na Uložto, je, že nebudete moc stahovat cizí soubory a z Uložto se vlastně stane jenom jakoby odkládací váš osobní disk. Vaše soubory, který tam. Takže to bude fungovat podobně jako Google Drive a ten, kdo ty soubory bude chtít stáhnout, tak němu bude muset mít odkaz. A máte tam zůstávaj, já tam stále mám soubory, který jsem tam nahrál, ještě když jsem chodil na střední a předtím, takže to tam všechno je, ale nikdo cizí je nebude moc stáhnout a vy ani nebudete moct sdílet odkaz na stažení těch souborů, které tam jsou. Takže... To proč? Takže rovnou ty věci, co tam máš nahrané, si můžeš stáhnout zpětně a přenahrát třeba na Google Drive. Proč nemůžeš sdílet ten odkaz, to je hrozná sračka, že třeba na Google Drive to normálně funguje nebo to jako tady tenhle ten nový zákon bude spadat i na Google Drive že není tady žádná možnost sdílení těch souborů budete si moct stáhnout jenom to co vy jste na uložto nahráli to je asi vlastně jako ta největší změna a tahle a která se koná. Se podíváme, Uložto, už takhle je velmi přehledný. Takhle vypadají ty moje soubory, takhle vypadá uložto disk a to. To vypadá docela dost jinak, než si to pamatuju. Tohle vlastně bude všechno, co tady moc budete dělat. Já tady mám nějaký starý věci, co jsem sem nahrál a ještě. Future Hack, AVP Small, Aim Metal, plakáty. Zajímavé, když jsem dělal do Counter-Strike Source, že když třeba kliknu na ty tři tečky, tak tady ještě můžu vidět tlačítko sdílet a můžu skopírovat odkaz na stažení toho souboru. Tohle od 1. prosince nepůjde udělat a představte si, že tady není to sdílet a vy si to budete moct jenom stahnout a nebo zobrazit si detaily, vlastnosti a tak podobně. To je všechno, stane se pro... Tak to je v tom případě možná jenom tak jako otázka času, kdy to zavřou úplně ne, protože takhle bez toho, bez těch kreditů a tady těch, těch věcí to nebudou mít jak financovat. Leda by ti teda čaržovali za to, jestli to stáhneš. To je vlastně pravda. Můžou možná tak kapitalizovat na těch předešlých uživatelích za to, že můžeš mít rychlejší stahování, když si dostáhneš ty vlastní soubory, ale to je jinak všechno. Prostě z toho zálohovací server. Pojďme si teď přečíst přesně to, co Ulož.to napsalo do často kladených otázek. 1.12. dojde k výrazným změnám ve fungování cloudového úložiště Ulož.to disk a pin.k file. Změny jsou vynucenou reakcí na přicházející evropskou legislativu ale hele, upřímně, já taky moc nechápu, kdo používal ulož to v roce 2023. Já už jenom, jak tam bylo omezený toto to stahování, tak mi přijde, že už je miliarda lepších alternativ. Takže jako za mě, mě osobně to chybět nebude, ale dokážu si představit, že je dost co to ještě využívalo a určitě by využilo. A k čemu jste třeba využívali uložto, když píšete já? K čemu jste to využívali? No prostě nevyužívali něco jiného, co třeba nelimitovalo to rychlost stahování. Kvůli filmům, tak filmy máš dneska i na víc portálech, bez toho aniž bys to musel stahovat. Teda pokud se na to fakt chceš podívat na černo a nechci si platit ten Netflix. Což samozřejmě z legálních důvodů nedoporučuju. Bad, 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 very bad. Písničky, písničky asi chápu, ale taky máš YouTube konvertor, že jo? Tam jsou reklamy, jako při těch filmech osobně jako známé stránky, kde ty reklamy ti vyskočí jenom na začátku a pak už vůbec a to mi přijde ta rychlejší, než to stává přes uložto. V tomhle je fakt super Netflix nebo YouTube Premium, že videa a filmy si prostě můžeš stáhnout přímo v té apce a nemusíš tady toto to řešit rádi, a stáhne se ti to ještě rychlou rychlostí. Načinou jako DSA. Služby cloudového úložiště budou od pátku přístupné pouze registrovaným uživatelům, ti budou moci nově nakládat pouze se soubory, které na uložiště sami nahráli. Soubory nebude je možné veřejně sdílet a to ani adresně přes prostřednictvím odkazu. Tohle je ten první bod, s kterým mám problém. Já Google Drive a tak podobně prostě využívám často, že tam nahraju yep. moje video, když mám třeba nějakou spolupráci, a pak to sdílnu. A sdílnu ten odkaz, ať si to ty lidi stahnou, jestli je to prostě takhle v pohodě. A využívám to právě na to, že si svoje video někam nahraju a sdílím ho ještě někomu jinému, nebo na sdílení fotek, dokumentů a tak dál. Tohle na ulož to nebude fungovat a tohle mě osobně vadí, protože je to věc, kterou já velmi často používám. Tady to nebude možné. Uživatelé se samozřejmě nemusí bát. Že... Jako ještě podobný ulož, je třeba úschovná, ale tam to máš fakt jedna ku jedné, nebo jedna ku jedné, z očí do očí, takzvaně, že někdo ti pošle odkaz, ty si to stáhneš, ale není to, není to tak veřejně dohledatelný. Že by přišli o jakékoliv své osobní soubory. Vše na cloudovém ulož... Uschovna je fakt top. Uschovna je fakt top, dokud si nestáhneš odkaz, teda soubor, a ten soubor se ti stáhne třeba 40 krát ty vole. Uložiště zůstává, obsah však bude přístupný pouze těm uživatelům, kteří jej na uložiště sami nahráli. Pokud za takových podmínek nebudou mít platící uživatelé zájem službu nadále využívat, mohou své účty ukončit nebo převést na bezplatný plán free. V takovém případě jim mohou být navráceny i dříve zakoupené datové balíčky Ukej. nebo bezplatná a to v poměrně výši podle jejich čerpání. Tady upřímně nevím, jak to funguje, protože dřív, já si pamatuju, nevím, myslím, že to je ještě dneska, ale vždycky jste měli nějaký kredit, za který jste mohli stahovat. Si pamatuju, že jsem si jednou dokoupil 10 GB, protože jsem si potřeboval stahnout nějaký mod. No a proč by si to z úschovny stahoval tolikrát? To se zeptej úschovny, já to nechci stáhnout tolikrát. Bombuj a kukaj to. Kavo, to se fakt něco jmenuje kukaj to. Hej Jožo, kukaj to. Kukaj tento film, kukaj, viděl jsi novou Mandalorian epizodu? To neznáš? Neznám vůbec. Tak Čed, já, já jako já se teďka platím jenom Netflix, jo, já... Jediný, kdy jsem používal uh, platformy, kde jsem něco koukal na černo nebo nelegálně, tak bylo, když to předplatný nebylo dostupné v Česku. Třeba myslím, že jsem se chtěl koukat na Walking Dead, který je přes AMC, uh, respektive na ty nové spinoffy a já myslím, že to AMC si nemůžeš předplatit, pokud seš z Česka a potřebuješ tomu VPNku a fakt sorry, jako nebudu si ty vole platit ještě za VPNku, jenom abych se na to mohl podívat. Na hru. A nikde jinde jsem ho prostě nenašel, než na úlož A nevím, jak to funguje s tím, že když máte nějaký ty kredity v těch gigabajtech, když třeba máte, já nevím, 100 giga povolených na stahování, co to znamená, jestli tohle, za tohle vám můžou vrátit peníze, anebo tohle se nějakým způsobem převádí. Tohle úplně nevím, zkusíme to tady zjistit. Tady máme FAQ, chci vrátit peníze za nedávno zakoupenou službu, jak na to. Jako přihlášený uživatel nám zašlete číslo bankovní účtu, kam si přejete peníze zaslat, rádi vám vrátí. Tohle W, tohle je velmi dvojtévé krok. To je podle mě něco, co možná nemuseli ani dělat, ale nechci jako říkat, že to nemuseli dělat, ale je to je to. Máme poměrnou část z dosud nevyčerpaných dat nebo plánu. Takže by to mělo takhle fungovat. Pro platby uskutečněné pomocí SMS vracíme maximálně pouze 50% částky a to kvůli vysokým maržím u mobilních operátorů. S tímhle souhlasím, já si pamatuju, že jsem jednou nastavoval donaty na stream přes sms a to je tak zbytečná věc, protože... SMSky jsou největší sračky. Já dřív, když jsem mýval Minecraft server, tak tam jako třeba polovina pladeb šla přes SMSky. A fakt jako ty z těch peněz vidíš sotva polovinu. U tebe si někdo koupí VIP za 3 kila a ty seš rád, když to máš 150 korun. Když ti třeba někdo pošle 100 korun přes SMSku donate, tak mobilní operátor si z toho bere 60 až 70 Jo. Yep. To je strašný přepal. Pokud byste se k nám budou v budoucnu přáli zase vrátit, doporučujeme využít možnosti předplatného. Dále ještě v tom FAQ máme, že od 1. prosince bude fungu To si musel mít ty peníze na tarifu, ne? No, buď to, anebo myslím, že ty kreditky, prémi, teda ty prémiové SMSky fungují takže pošleš a oni ti to doučtují příští měsíc, ale nejsem se jistý. Já jsem, já jsem jednou byl uh, nezodpovědný s mými penězi, když mi bylo třeba 10 let a tuto prémiovou službu jsem párkrát využil, když o tom nevěděli rodiče, ale té doby mám na čísle zablokovaný prémiový SMS. -ky. A máme tam zablokovaný doteď. Ne, že bych teďka už někdy nějak jako využívalo té doby, ale <laughs> pořád to tam mám doteď zablokovaný. Fungovat <laughs> tahle služba jenom jako zálohovací služba pro ukládání vlastních dat a vaše soubory jsou stále v bezpečí a když si sjedeme tady malinko dolů, tak tady máme ještě pro novináře informace a tady je to možná taky ještě víc rozepsaný. Změny se týkají pouze cloudového úložiště, ulož to disk. Streamovací služba uložto Life je regulována jinou legislativou. Vůbec nevím, že existuje něco jako ulož to. Ulož life, to life? Takže ulož to tak je, je lednem u konce. A co to vlastně znamená? Já jsem ulož to využíval velmi zřídka, třeba jednou do roka, a vždycky to bylo něco, co jsem nemohl nikde jinde najít. Jo? Ať už je to nějaký mód do hry. Já osobně jsem na svém uložtu dával ke stažení uh, ten, jo tady. Mafia 1 CZ mod, což je mod na Mafii 1, který vám předělá tu hru jakoby do České republiky. A tohle jsem okay. prostě nikdy nenašel, tak jsem ho tady pak nahrál i sám, abyste si ho tady odsaď mohli stáhnout. A tohle už vlastně dneska nebude, takže zanikne hrozně moc takového jako starého softwaru, který ani nejde koupit, nejde nikde digitálně. Jo, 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 nebo, nebo, to stejný prostě ty starý filmy, to je úplně to samé. sehnat a byl vždycky jenom na uložto. Jo, jsou například nějaký staré hry, protože nějaký starý. Přes ty zprávy jsem utratil 5000, tisíc, když jsem byl malý, a pak jsem dostal seřváno a zablokovali mi to. Tyhle, tak já jsem si říkal, že jsem byl jeblej, když jsem přes ty prémiové SMSky utratil pět stovek, ale tak ty jsi ty vole na úplně jiným levelu. Ty prostě koupit nejdou, třeba teď mě napí, na, napadá Codename Venom. To je hra, která měla český dubbing a ví v té verzi s českým dubbingem prostě nemůžete nikde koupit. Jo? Ale ty vole, byly to dobrý časy, když jsem jako malej byl na nějakým Minecraft serveru a měl jsem tam ten nejvyšší VIP rank a teďka jsem se cítil jak největší bowler, ty vole, úplně jsem si říkal, jo, já mám víc set než ty, ty sračko. Jo, reálně prostě to nejde. Takže pak tady zůstává jenom na tom, že úlož to tyhle ty věci mělo nahraný, protože spoustu lidí tam nahrávalo úplně všechno a byly tady všechny věci. Jo, každý tam nahrával úplně cokoliv, bylo to veřejný, každý si mohl stanout všechno a většinou, co jste hledali, jste tady našli. Že jako zanikne hnoho... A využil si doslova Max 5, ne asi. Vlastně moc těchto těch věcí, které nikde jinde nebudou. Takže jestli máte nějaký takovéhle věci třeba uložený u sebe na uložtu. To... Ale kámo, vím si, že Minecraft servery byly hrozný průkopníci, protože před Minecraft serverama, nebo během nich, já mám pocit, že nebylo moc služeb, co by využívalo měsíční předplatný. Že by se něco předplatil a měsíčně se ti to obnovovalo. To fakt jako Minecraft servery mi přijde, že byly jedny z mála, kde ty VIP, co si skoupil, byly vždycky na měsíc a byla to taková forma předplatního, už třeba v roce 2012, 2014. Já reálně nevím, jestli v té době už nějaký předplatný vůbec nějak, jako byly populární. nebo o nich víte, který byste si chtěli stahnout, tak si je teď do 1. prosince stahněte, protože za pár dní už nebudete moct nic stahnout, ulož to mimo vaše soubory. Já si myslím, jako, že to je asi dobré. Rok, že to je důležitý, protože, hele, ulož to bylo hodně určený, nebo bylo hodně využívaný na pirátění. Jo, bylo tady miliony filmů, miliony no. softwaru kreknutýho a tak dále, jo, takový věci, které byste si měli koupit a ne je nelegálně stahovat. Takže jako, ano, tady na to, to dává smysl. Ale kde to nedává smysl, je právě ten starý, ztracený software, který nejde koupit, nejde nikde le No ne, no, já si před rokem koupil na MC serveru sponzora, mám ho furt. No tak to záleží, jaký server, že jo. Některý ty VIP ranky prodávali permanentně, ale řekl bych, že tak většina to prodávala na 30 dní. Legálně sehnat a tak podobně. Aspoň teda u nás třeba v České republice. Jo, prostě to nejde. Ale myslím si osobně, že to je asi dobrý krok. Ta služba jako ve výsledku vypadá velmi v pohodě, je přehledná. Já říkám, já ji osobně využívat nebudu, jenom díky tomu, že tam nemůžu sdílet ten soubor přes odkaz. Já ho potřebuji Sdílet, prostě v občas. A to je jediná věc, která mě tady hrozně vadí. Věřím tomu, že to možná v budoucnu zavedou, protože tenhle ten digitální akt nebo tahle ta nová legislativa DSA přichází, ale jiný cloudový servery, který mají sdílení přes odkaz to nějak jako neřeší a to sdílení mají i nadále, ale úlož to maže úplně. Takže já si myslím, že se teď chtějí vyvarovat něčemu jenom, co by třeba se mohlo sdílet přes odkazy a v budoucnu zavedou to sdílení přes ty odkazy, protože mi to přijde, že to je taková jako. No jako ty odkazy mi přijde, že jako můžou reálně, když jako i Google disk může. Že já vím, že to pořád přidávám k tomu, ale to mi přijde jako strašná. Velmi důležitá straška. část k tomu cloudovému úložišti, protože já bych bez toho cloud jako vůbec nevyužíval, kdybych nemohl sdílet soubory přes odkaz. Uvidíme. Jak to bude vypadat v budoucnu, ale jak říkám, běžte si teď stahnout to, co potřebujete, ať ještě se k tomu dostanete, protože to za pár dní zmizí a všechny soubory, které vy tam máte uložený, jsou v pohodě. A nezmizí. Takže se nemusíte bát, že byste přišli o nějaký soubor. Hnedka se musím stáhnout 2 terabajty studijního materiálu. Ale stáhněte si to, co potřebujete. Napište mi v komentářů, co si tady o tom myslíte. Ty reakce jsou na to velmi různý. Jo? Buď lidi jsou za to, že ta změna byla potřeba, anebo lidi absolutně jako nenávidí všechno. Viděl jsem názory, že je to škoda, protože tam bylo spoustu PDF, který nejdou sehnat. Spoustu trů. starých filmů, který taky nikde nekoupíte, spoustu právě softwaru, který nejde koupit ani sehnat nikde jinde a tak podobně. Že jako zanikne spoustu věcí na internetu, ale myslím si, že už jako jsme v jiné době, že dneska už já jak, jako osobně, já jsem ulož to nikdy nevyužil na nic jiného, než právě nějaký mod nebo něco hrozně niše, co jsem nikde jinde nemohl najít. No, ale každý asi to používal jako trošku jinak. Dejte mi vědět vy, co si o tom myslíte, jaký vy na to máte názor, protože to mě samozřejmě zajímá. Jenom vám chci říct, že v následujících dnech se podíváme na to, jak funguje Steam Deck, takže dejte v odběr a sledujte video, ať vám neunikne tohle video o Steam Decku. Myslím si, že to bude velmi zajímavý. Díky moc za vaši podporu, díky za všechno, co děláte, díky za podporu na Patreonu, je vás tam hrozně moc a za poslední video se tam přidalo strašně lidí, takže velmi cením a pokud chceš nějaký exkluzivní obsah a další věci navíc, anebo se připojit do soutěže, tak klikni dole na můj Patreon a připoj se taky mezi Patreony. Děkuji moc, my se uvidíme příště a zatím. Čego, ještě čekni g 2 když si koupíš vám věci na no, zelenou peníze. Děkujeme, uložto, budeme na tebe pamatovat v dobrém RIP 2007 až 2023. Tak existovalo delší dobu, jak jsem si myslel. Ty vole. No nic, GG, ulož to je pryč. Každopádně můžete nakupovat nejsem milionář merch, první tkazle popise, anebo bigemerch.cz.